Begriff 702. Ve jste měli být uvolněný, pomalý, říkal se mu dlouh. Plus prosím. A plusu změnit směr. Posilu němu, když se soutěží, předně usmívá. A pokud dělá korekce, koně, tak by to měl dělat, když se rozhodčí není. Vidíte, jak nám to krásně předvádí Bělíka na jednoruční vedení. Když je některý jezdec rychlejší, tak je vnitřní stranou předjíždět. Krok, prosím. Seřadíme se na střed. Závěr každé pohyb, která trvá třeba až 20 minut a je nás tam na kolbišti třeba 30, tak si rozhodčí vyžaduje couvání. Takže Hanko, poprosím o zacouvání. Takže Hanka Šmerdová a Milda, Míša Zachová, Čonky.